Adolf Loos, modely. Tak se jmenuje výstava, která právě probíhá ve Winternicově vile. Představuje 13 modelů staveb Adolfa Loose v měřítku 1:50. Je možné zde najít jak objekty z České republiky, třeba Millerovu vilu, je tady třeba dům Tristana Tzary, který je v Paříži, nebo vilu Moller z Vídně. Ty modely jsou unikátní v tom, že je možné jednu stranu toho modelu odstranit a je možné se podívat dovnitř. To znamená, že divák jakoby si líp představí ten prostorový plán, který Loos nazýval Raum plán. Autorem modelu je profesor Tokijské univerzity Yoshio Sakurai. Ten je vytvořil společně se svými studenty a je velkým obdivovatelem díla Adolfa Loose. Adolf Loos is very difficult to understand. Adolf Loos je velice zajímavý architekt, především díky Raumplánu, což je komplikovaný systém prostorového uspořádání domu. A právě model umožňuje daleko lépe pochopit, jak celá stavba funguje, než nějaký plán. A to je asi hlavní důvod, proč nás jeho stavby fascinují. Na vernisáž výstavy dorazil i pražský primátor Zdeněk Hřib. Adolf Loos byl jedním z nejvýznamnějších architektů 20. století a proto já jsem velice rád, že ta jeho odezva, ten jeho odkaz žije, a to i v zahraničí dál. Tato vila byla jedna z posledních, kterou pan architekt realizoval, takže jsem velice rád, že tady právě se odehrává premiéra výstavy těch modelů. Výstava Adolf Loos modely potrvá ve Winternicově vile do 26. června. Lukáš Kubát, Televize Praha.